Jaký bude hodnocení toho zápasu? Pozitivní, tak vyhráli jsme nad de facto favoritem soutěže, tak pro nás velký pozitiv, ale na druhou stranu zase na čem pracovat, protože tam furt ty nějaký hrubky jsou, ale se ještě dohledí. Předtím vám dal hat-trick Šafránek, dneska taky gol. Je to ten hráč, na kterého se u Kolína dá nejvíc pozor? A ta Kolín je celkově nebezpečný, ale mají jednu lineu, která to tam hraje a drží. Teď si nepamatuju ty jména, kdo tam je, ten Semirát, Murkes a ten Šafránek, si myslím, Pácal, Hanzal, ta obrana. To je taková lajna, která jim tam hraje všechno, tak na to si budeme muset dát pozor, protože to jsou šikovní kluci a jak říkáš, dali nám góly a je vidět, že jsou pro ten Kolín platný, jo, takže uvidíme, co pak trenér vymyslí, až budeme na první zápas s nima. Před týdnem tam hráli první zápas, vycházeli jste z toho důlemu nějakým způsobem? No, de facto, jako, že bychom na tím nějak přemýšleli, že jsme věděli, že prostě jsme prohráli, ale chtěli jsme to napravit. Chtěli jsme prostě si doma vybudovat takovou pozici, aby se sem ty týmy bali jezdit, ať je to Kolín nebo kdokoliv jiný, a to se nám doufám povedlo, takže jen v tom pokračovat. Zase zpátky v Brodě s Mírou Třetinou, bylo vidět na ledě, že spolu děláte taky takový šprtě uklata. Jak to vlastně to vůbec znamená, že zase s Mírou na ledě v Brodě? A tak s Mírou máme dobrý vztah, nebo tak známe se x let a jsme dobrý kamarádi a rozumíme si jak na ledě, tak mimo let a věřím, že na to namážeme celou sezonu a to, že jsme se sešli teď v Brodě a chceme to nějakým způsobem tomu klubu, nebo cítíme tomu klubu pomoct a vrátit to tam, kam patří a po celkový stránce, tak je jedině dobře, že ty kluci, co jsme tady, nebo celkově i já s Mírou, že jsme zpátky a věřím, že se nám za to, jak ty lidi a všichni celý Brod, že nám to pomůže vrátit a budou chodit na ten hokej a pomůžou nám. Do lajny jste vlastně dostali Patrika Přidala, dneska tam na pár střídání jsem přeskočil i Tomáš Ludvík. Jak vlastně probíhá s těmi hráči kooperace vaše? Tak už ten na trenérovi tam dám, že tam byly nějaké oslabení, pak se tam připravil, takže tam Páťa s náma nebyl a byl tam Ludva. Začal s Ačkou první zápasy, tak jaký je to pro tebe skok vlastně ze staršího dorostu Metka? Tak skok, je to něco jiného, už je to seniorský hokej, oproti tomu dorosteneckému je to, hraje s to víc hlavou a je to techničtější než v tom starším dorostu. No. Teďka budeš vlastně hrát primárně za juniorku, ale přece jenom Ačko taky budeš občas nakupovat. Jak moc jsi spokojený tady s tou šancí? Tak v Ačku jsem maximálně spokojený, prostě co se týče prostoru na ledě, tam jako si myslím, že mám hodně prostoru a v juniorce jsem taky dostal hodně prostoru, to se taky nemůžu stěžovat a jsem spokojený. Pomáhá ti třeba to, že tam přišel do toho Ačka teďka Dušan Mendl, který je vlastně taky junior a hrál vlastně spolu tom starším dorostu? jo, tak a s tím tam s kým povídat a tohle, ne, že bych jako neměl jsem si to s klukama říct, ale přece jenom je to něco jiné. Jak ty sám se vlastně vůbec cítíš na tom ledě, nebo jaký byly vůbec tvoje první dojmy, když jsi poprvé vyskočil na ten led v tom Kolíně před týdnem a šel do toho seniorského hokeje prostě na plno? No, tak byl jsem hrozně nervózní a myslím si, že to nebylo tak špatný, ale ta nervozita, to je hrozně. První střel byla hodně nebo ne? No, tak bohužel. Vlastně dneska jste porazili Kolín 4-1, jak moc je to důležitý vítězství třeba pro kabinu? A... No, byl to určitě důležitý vítězství, ale zůstáváme pod nohama na zemi a musíme jít dál pořád pracovat a jít takhle dál. Pokud týhle v té sezóně by se skytlo v té druhé lize a přišla ti nabídka třeba do juniorské extraligy, váhal bys mezi tím, jestli do juniorské extraligy, nebo se udržet v platech a postupně si vybudovat třeba pozici pro první ligu? Tak podle toho, jaká by tam byla nabídka, pro mě je lepší, když budu hrát tady druhou ligu, než potom někde v juniorské extralize, takže a tady bych byl doma, takže si myslím, že spíš bylo lepší, když bych hrál tady. Tvůj osobní cíl do letošní sezóny je jaký? Tak zahrát si co nejvíc zápasů za Ačko a i za juniorku bych si taky chtěl zahrát a do Ačka se nějak probojovat. Věříš třeba na to, že s juniorkou byste mohli udělat něco, co se povedlo v loni, že se postoupilo do toho play-off, tak třeba jít i jako bojovat třeba i o ten postup? Jo, tak myslím si, že tam tým taky na to je, že když budeme hrát týmově a to, tak si myslím, že to taky bude určitě jinak.